teďka máme na tom koni jsem zase byla. Tam je kusatá holka. Tam je dozadu. Vidíte ho teď. No tak na tom jsem kusala. Teď můžeme jít tamhle dozadu. Tady někde byl, tamhle vzadu byl samý. Tamhle, jestli ho vidíte, tak tamhle vzadu je samý. Ten kůň, tady jestli ho vidíte, ale tam sama teda nevidím, ale myslím, že tam je. No, na tom jsem byla minule. Ne minule, ale byla jsem tam minulý rok. A půjdem tam dozadu a tam je to dobrý, tam jsou poníci. To teď se pojede tady. No. A teď samozřejmě oni tady mají takhle to. Já jsem teda mamka mi nenatočila to, jak jsem byla na tom koni, jak jsem to. Tady teda mají nějaký stáje ještě, nebo nějaký, ty z toho se i vychází možná. Tam jsou teda ty poníci, oni tam asi holky čistějí teďko. Jo, oni jim asi dělají ty copy. Tady teďko pojede. Krásný. Samozřejmě, tamhle vzadu je teda asi tamhle vzadu je samík. Holky? Že tamhle úplně vzadu je samík, že jo? Je to on? Jo. Že tamhle vzadu je samík. Myslím si, že to je tamhle ten. Co to teda vidíte? Úplně vzadu, no vy ho asi nevidíte. Já teď nevím. Myslím, že je to sluníčko. Že tady máme poníky, tamhle ten na mě nějak divně kumí. Vy teďko ty koně čistíte? Aha. No. Jo. Tak ahoj. Takže jdem. Už jdu teda domů zas. Takže tohle je teda, byla jsem na koni 2. Takže super. Je dobrý takhle si klusat sama. A ne pořád jako do kolečka, ono se vám pak z toho točí hlava. Strašný. A my můžu natočit ještě stáje. Jdem do stájí. Tady je kůň další. To není ten, jak včera na mě kuměl. Jsem myslela, že dneska budu skákat přes brikety, ale ne. Nebudu. Okay. No. Helmu, prosím tě. Jo. Tady máš slámu, tady mají ty uzdy. No a teď budeme teda tady. Tady samozřejmě je Rhodezia, to je růžená. Tady nevím teďko, kdo je. Tady je Averze, tady je Lulička skál. Tady jsou nějaké věci, bičíky a to. Tady je René, tady je Samík. To ne, jak jsem na něm jezdila. Tady je ta, že jak jsem teďko na ní jezdila. Tady je Ventin. A tady mají teda zase takové věci. Škoda, že jsem nemohla umýt udidlo.
Oni strašně slindají ty koně. Oni jako, že mají takový to. Když jsme přijeli dřív, tak jsme se možná spíš měli zeptat, jestli nechce paní něčím pomoct. To jo. Tady je ten malej pejsánek. Puším. Ahoj. A jak jste se dohodli? No nic moc jsme se nedomluvili, protože ona se tam zabývala už tou druhou paní. Ale vlastně, když bych se chodila na ten tábor, příští týden je který plnej, což jako to by nešlo. No. Ale další týden, že kdybych tě sem udělat 7, kdybychom tady byli 7. No. A já bych si pak vyzvedávala v 5. No já si nevím, ani nevím, kolik to stojí hlavně, já jsem se nedostala. Ale tady teďko bude nějaký kůň. Slyším? Co? Neslyším? Tak asi nepůjde, no. Spíš nějaký, to je něco s tím barákem, tam říkám. Asi pracujete v střeche. Asi jo. No, ale zase, jak bychom přijeli v té dovolený, tak v neděli by třeba tu 1 hodinu by nám mohla dát. Tady teda to máte. Jezdecký klub Chalupice. Cholupice teda. No. Cholupice, přesně. No. Jsme tomu pořád říkali chalupice, ale ono to jsou cholupice. No, takže zatím čus u dalšího videjka.